Audio Jungle. What's up? Vítejte do nového videa. Tentokrát jsme v Amsterdamu. Včera jsme vyjeli z Prahy v 7 večer. Přijeli jsme se v 5 ráno, trošku jsme se vyspinkali. Faltíčku. No, jsme tady Bigger Bag. Přijeli jsme sem hlavně pro bag do Pardubic, který bude na kempu. A za chvilku pojedeme do skateparku ho otestovat. Teď se pojďte podívat dovnitř. Yeah. Tady mají skákačku. Skáčou tamhle ze zhora. Tam jsem natočil taky nějaký klipy, to vám tam ukážu. Yeah. Bigger bag, guys. Jeli jsme si pro bag do Pardubic, protože nám začínají kempy za týden a já kupuju bag. Jde se sypat v Pardubici. Tak už nakládáme bag do auta, aby jsme ho mohli vyzkoušet ve skateparku. Yes, tak jdeme se napapat do... A vidím tady libový raily, který za chvilku pošredím pro vás, pár klipů. Yeah! Yes, takže jsme tady pod mostem a tamhle přede mnou je skatepark, takže jdeme na to. Jediný co, tak jsem si nevzal helmu. Vůbec jsem netušil, že budeme jezdit back ve skateparku, takže škoda, takže jenom budu testovat. Yes, tak tohle je mega libovej place, fakt hustý. No tak, tenhle skatepark pod mostem je fakt libovej. Hodně dobrý. Wow, old school parky. První průjezd. Mega! Yes, libovej bodík, co? Jenom rozbalíš a máš, vemeš do jakýhokoliv parku a teď už bude v Pardubicích. Tak, bag budeme mít už za chvilku nainstalovaný a já vám ještě trošku ukážu ten skatepark tady. Že railík.
Tady další rejlík do Sérky. Tady mega street zona. Ty baro. Mega libovka. Hoho. Je, zde mě co natočit ještě, tohle fakt libe. Takže back funguje, Jake from the bigger back. Back funguje lipově, takže těšte se na něj v Pardubicích. Všechny tři kempy, bude tam back. Yes, takže právě teď jsme ukončili session pod mostem a jedeme do novýho skateparku. Otevírá se tady nějaký nový skatepark a kluci z Big Airbagu nám domluvili, že můžeme přijet a zajezdit se tam, že otevřou přímo jenom pro nás. Takže to tam půjdeme pošredit. Je tam nějaký trampolínový centrum, takže tam poskáčeme, pograndujeme a pofrčíme domů. Tak jsme tady. V prvním patře je trampolín park a v druhém patře je skatepark. To jsem ještě nezažil, že by byl v druhém patře skatepark. Prý zavřeno, ale ne pro nás. Oh my god. Tak tady tohle je totální street heaven. Yes, tak tenhle park je mega heaven. Sam City, Amsterdamu. Kluci z Big Airbagu nám domluvili, že tady můžeme jezdit sami, že tady nikdo není, takže jdeme dát nějaký klip ještě tu. Tak já jsem si musel jít sundat kalhoty, protože tady je hrozný vedro. A jdem to vašradit. V kraťáskách už mi není taký vedro, takže let's go. Takovýmhle streetovým skateparčíku mají i takovýhle fompítek, takže Tomáš vám tam dá 3-6 flip. Pojď dávej! Na půjčeným kole.
Mám tu Vláďu Paština, který dřív se mnou jezdil. I mě dokonce porážel v Game of Scootech a tak. A ten řídil jsem a dávám sérku. No. Vlade, teda. Takovou sérku na první, jo. Ještě něco, Vláďo? Na litry. No, cože? Týpeček jak za mladá úplně na první dvě sérky. Minulou session si dal monokl, tuhle session si rozbil hubu. Oh! Tak, tohle bude nejspíš všechno z tohohle parku. Totálně jsem se tady zapotil. Fakt dobrý park. Díky Sam City Amsterdam Skatepark, že jste nás pozvali si dát private sesh. A tohle je konec v tomhle parku a ještě se uvidíme v Big Airbag Factory. Oh fuck! Až Stepo... Spustil jsem alarm. Takže jsme teď v trampolín parku tady pod skateparkem. Yeah. Blowing it up. Tak ukáž monstře. Ty jsi monstr. Tak teď já svoji sérku. Nějaký kouzaly. Vlade, pojď. O, Tomíš, jedna ručka. Pojď, pojď. Yeah, Tarzan. Jump park. Teď se půjdeme vrátit do Big Airbagu. Tak jdem to zaplatit. Tak tady je mapa, kde všude Big Airbag má bag.
tady Českou. Jdu sam skate, man! Dobrutka. Hell yeah, tak Beck se nám vešel do auta a můžeme krásně do Prahy. Takže Tetris mission complete, máme to tam všechno nasekáno. Perfekto. Yeah. Takže bye bye, Big Airbag, díky moc za badgeík. A tohle je konec videa, takže doufám, že jste se užili. Jeden den v Amsterdamu. Projeli jsme 2 skateparky, dokonce jsem hitl i spot. Myslím si, že je fakt libový. A těšte se na Back v Pardubicích. Já jsem si dokonce i rozsek držku zase. Ideál. Normálka, redneck, normálka. Style. Takže čego?